deník skladníka, jak to zvládnout. Si dneska připadám celý den, jako bych byla nahatá, říká mi Anička z Lahůdek, když se u ní večer zastavím s mycím strojem. Jo, říkám. Anička má hustý černý vlasy, které jsou ještě krásnější, když má na hlavě červený lahůdkovský kšilt a prameny černočerných vlasů jí padají přes něj. Často se ke mně přitočí, když jsem u flaškomatu a kde je čím dál míň místa přímo úměrně počtu vrácených beden a láhví. Čím míň místa tam je, tím musí stát blíž. Stejně tak Eva, když si zkrátí cestu přes sklad, musí kolem pásu lahomatu a vždycky řekne protáhnu se a nabourá do mě prsama. No, dneska jsem si musela vzít tanga, protože jsem nenašla jiný čistý kalhotky. Tak je to takový, jako bych byla nahatá. Pokračuje Anička. Tak ukaž. Pss, tobě já si budu ukazovat. Mám je zelený. Zelený? No tak ty mi ani neukazuj. A pamatuj si, že prádlo vždycky, ale úplně vždycky zásadně a pouze černý. Maximálně tělový, ale radši černý. Nikdy ne červený, bílý, žlutý, pane bože. Nebo zelený, prostě barevný, jo? Nikdy. Nechávám jí stát z pusu do kořán a se strojem mířím mejt oddělení ovoce zelenina. Kolem se mihne výhružně vzhůru trčící nagelovaná ofina podvedoucího Rittnera. Rittner je malý prdelatý pivo, věk cca 26, ne úplně tlustý, ale je na něm vidět, že až mu bude jako mě, bude vážit dvakrát víc. Včera večer jsem zase jednou skončil opravdu regulérně v 7, zavezl sklad, uklidil rampu, umyl krámek, přezul se z Nike a procházel je ven kolem kanclu, kde si podvedoucí Rittner zrovna čmarikal do notýsku, pozdravil jsem. Tak zatím. A sunul jsem se pryč. Ramzinský, vraťte se. No, máte zavezeno? No, kam jste dal ty květáky? K Řezníkovi do chlaďáku. Super. Umy to máte? Igelity jste pozbíral? No, nepozbíral, že jo? Chlaďák máte doplněný? Nemáte. Včera jsem ho za vás večer doplňoval, protože byl úplně na hovno. A jak to, že už jdete domů? Máte být do 8. Co? Druhý skladník taky bývá do 8. Druhý, respektive první skladník, je bohužel Rittnerův tchán. Začínám tušit, že on spolu s šéfem postupně vytvořili tenhle obludný, zločinný systém, kdy skladník pípá zboží, dělá flašky, dělá uklízečku, dělá nalisu, dělá údržbu mycího stroje, údržbu lahvomatu, doplňuje piva, doplňuje vody, doplňuje akční palety v krámě, dělá objednávky a dělá inventury a to každý den. Kam jsem to kurva vlez? No šéf vám platí DPP a máte být 12 hodin. 12 hodin je do 7. 12 pracovních hodin. Počítá Rittner na prstech, abych to pochopil. 12 pracovních hodin je do 7. Jaký DPP? Ptám se. Běžte. Rittner se otočí k notýsku na znamení, že konverzace je u konce. On mi velí odchod, dojde mi. A přemýšlím, jestli do toho mám vrtat. Je 7:10, těším se domů, padám. Dnes ráno Rittner zaspal a jelikož měl otvírat celý náš velemegastor, stepovali jsme venku všichni o čtvrt hoďky déle s hřejivým pomyšlením, že takhle budeme mít alespoň o 15 minut méně času nakrájet šunky, nalifrovat pečivo, nakrájet chleby, vyzvednout denní tisk a podobně a nestihneme tak ranní kafe, než se otevře. Podvedoucí Rittner přifrčel Felicí společně s vedoucí Lahůdek a bez zbytečných slov omluvy se všem pro jistotu vyhnul pohledem. Emilka s Aničkou z Lahůdek skuhrali společně jako vždy a odpoledne u mě na rampě skuhrají na střídačku ještě každá zvlášť a jedna na druhou.
Nějak to stíhám, říkám si, že pojedu svým tempem, které je po ránu poněkud dýchavičné, je mi 41, tělesně se cítím na 90, mentálně na 12. Modelka Aneta z Lahůdek zvláštně pajdá po hladké podlaze v krámě. Má legíny, kozačky a je úchvatná. Několikrát jsem jí vřele doporučil vzájemné tykání, smála se a červenala a dál mě oslovuje pane skladník, což je lepší než pane Robine, jak mě oslovovali jindy. A já si uvědomuju, že na hladké podlaze v těžkých botách pajdám stejně. Do kecek se většinou přezouvám až odpoledne, kdy už pak nemůžu. Když vím, že ten den už nic nepřijede a já si nepřejedu paleťákem prsty u nohou. Prosím skladníka k lahvomatu. Jdu k lahvomatu. Sama sebou až do kouří. U lahvomatu stojí paní, nakukuje třásněma do skladu a z dálky volá: no jako, kde jste? Tady vystojím důlek asi. Jak to, že zas nemáte ten olej, co je v akci? Už je pryč, paní. No ale to je po každý tohleto. A kdy ho jako budete mít? Nikdy. Nic lepšího na práci, než zeblovat, případně srát do vany a hrát si na ponorky. Říkám si v duchu. Zkuste to v úterý. No to zas bude to samý. Houdru je ženská a já, když už tam jsem, sedu odreagovat k pivním flaškám. Měl jsem tuhle rozhovor se šéfem a říkám mu: jsem viděl takovej film, Vratný láhve. Nenechá mě domluvit. Zalomí rukama do stropu skladu, kde už navždy zůstanou uskladněny toaleťáky a psí žrádlo. Zboží totiž chodí tak rychle a v takovém množství, že než bych sundal starý zásoby, dal je na obchod a místo nich vyzved nahoru nový zásoby, pošlu radši všechno, co jde do obchodu, abych se vůbec mohl na rampě hnout. Vratný láhve, já tomu svirákovi snad už fakt napíšu. A řeknu mu, že v tom filmu je vidět tak akorát to, že pan režisér byl kdy v supermarketu maximálně koupit rohlíky a ještě tak v roce 1990. Hele, tady Marcelka dělala v Albertu. Marcelko, kdo dělá v Albertu flašky? Vždycky skladníci. Září Marcelka s oddělením mlíka. Robine, můj táta byl vedoucí, já jsem vedoucí a v obchodu jsem vyrost. Flašky dělali vždycky skladníci. V takových chvílích se mi udělá prázdno a všechny argumenty, všechny modelové, imaginární noční hádky a vzpoury, kdy řvu a argumentuju o 106 a všechny totálně roznesu, se mi vykouří z hlavy. Že jsem blbec zase nemlčel.